Reprezentační ples v Dolním Benešově je široké veřejnosti známou a vyhledávanou společenskou událostí a stejně tomu tak bylo i v letošním roce. Předlohou tématického zaměření bylo známé romantické město. A dneska je to vlastně jakoby karneval ve stylu penátek, to znamená, že krásné masky, krásná výzdoba. Se koná dnes 23. ročník reprezentačního plesu města Dolní Benešov. Letos jsme ho pojali ve stylu benátského karnevalu, protože jsme si všimli takové důležité věci, že lidé mají rádi určitý styl a vždycky se na to připraví. V předsálí čekalo na hosty přivítání v podobě uměleckých vystoupení a také osobní přání hezkého večera spolu s dárečky na uvítanou s rukou starosty města. Bylo to pro nás takový otazník, jestli lidé přijdou oblečení ve stylu benátského karnevalu nebo ne, ale přišli, což je velice fajn a velice příjemné, jsme za to moc rádi. Pan starosta přivítal něčím dobrým na přivítanou, dámy dostali kytku, na stolech mají drobné občerstvení. Po uvítání starostou a předání kytiček milým hostům z družebních měst byl ples zahájen. A jsem rád, že přišli hosté z Vilamovic a z Hradeckých Teplic, což jsou naši družební města. A jsem rád, že se tato družba udržuje i na této úrovni. A já doufám, že to bude dalších 20 let, protože v letošním roce slavíme 20 let spolupráce s těmito městy. A já doufám, že tak budeme pokračovat i nadále. A jestli se tady změní vedení nebo nezmění, vůbec nezáleží na tom, kdo tady bude. Myslím si, že důležitá je spolupráce mezi těmi městy na různých úrovních a já myslím, že zatím se nám to daří a přeji všem, aby se to dařilo dalších 20 let. Většina návštěvníků, kteří dneska přišli, tak si opravdu dali záležet, sehnali si velice, ale velice zajímavé masky. Ani nevím odkud, protože já jsem je zháněl a není to tak moc jednoduché a jim za to moc děkuju. A my máme připravené na půlnoc takové překvapení a vyhodnotíme právě tu nejkreativnější, tu nejhezčí masku dnešního večera. Jako první součást programu se představili standardní i latinsko-americké rytmy. Hudebně provázelo večerem oblíbené hudební seskupení rovněž z hostitelského města. Hra je právě Dolband, za chvíličku bude kulturní program a myslím si, že zábava bude příjemná až do ranní hodin. Myslím si, že všichni, kteří se podíleli na tom a připravili to, odvedli kus dobré práce a doufám, že všichni lidé, kteří dneska přišli a přišel plný sál, takže se budou bavit nejen tady ve nádherném sále kulturního domu, ale při krásné muzice. Již od prvních tónů se zcela zaplnil taneční parket a kdo netančil, broukal si známé písně u svých prostřených stolů. V průběhu večera se představilo i další vystoupení, tentokrát plné akrobatických výkonů, předváděných na jednokolkách. Obdivuhodné výkony byly sice velice ladné a efektní, ale doma jej rozhodně neskoušejme. Zájemci se rovněž těšili na losování tomboly, která i v letošním roce doslova přetékala hodnotnými dary. Myslím si, že každý si tady najde své. Je tady zábava, jsou tady ukázky dovednosti, samozřejmě tombola bohatá, za což bych chtěl poděkovat všem sponzorům, kteří přispěli na tombolu. A já doufám, že každý, kdo si koupil host, něco vyhraje a bude odcházet spokojen. Rád bych poděkoval všem, kdo se podíleli na přípravě tohoto plesu, ale také partnerům, všem sponzorům, kteří se vlastně podíleli na tvorbě tomboly. Opravdu moc díky, vážíme si to a doufáme, že nám zachováte přízeň v příštích letech. Z Dolního Benešova Radana Doležilová. Jestli si vážně hraje.